Dnešní témata. Trvalé následky FICA. Celý svět věděl, jak je na tom Biden. Kojenecké ústavy končí. Rusko svrhává stovky bomb a Zelenský opět prosil Západ o zbraně. Černochové vadí Řehkův účet. Přitáhnu si ty moje krámy a jdeme na to. Jo. Slovenský premiér Robert Fico bude mít po květnovém atentátu trvalé následky, týkají se pohybového ústrojí. Brzy se ale objeví na veřejnosti. V pořadu veřejnoprávní stanice RTVS to v neděli řekl místopředseda vlády Robert Kaliňák. Takhle Carlson na australské konferenci svobody 2024 kritizoval americká média za zatajování zdravotního stavu prezidenta Joea Bidena, který, dle jeho slov, trpí demencí. Nemálo novinářů ignorovalo Bidenovi zdravotní potíže, o nichž byla veřejná znalost už před volbami v roce 2020. Carlson vytkl médiím, že se tváří, jako by Bidenovi problémy neexistovaly, a naznačil, že tato média slouží jako nástroj pro manipulaci informací, aby ovlivnila veřejné mínění a politické výsledky ve prospěch demokratické strany. Už za půl roku v Česku přestanou fungovat tzv. Kojenecké ústavy, které se až dosud měly starat o děti do 3 let bez rodiny. Ústavy se mají přeměnit na jiná zařízení nebo skončit. Rozhodnutí je podle Ministerstva práce a sociálních věcí na zřizovatelích, což jsou kraje. Rusko jen tento týden svrhlo na Ukrajinu více než 800 řízených leteckých bomb, napsal v neděli na platformě Telegram ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Opět vyzval západní spojence, aby dodali jeho zemi dalekonosné zbraně, s jejichž pomocí by Ukrajinci mohli zničit základny, ze kterých startují ruské bombardéry. Ministryni obrany Janě Černochové vadí, že šéf armády generál Karel Řehka používá soukromý účet na sociální síti X k oficiální komunikaci. Obrana proto chystá rázné omezení komunikace vojáků, ale i občanských zaměstnanců a nabádá k využívání schválených účtů Obrana tweetuje a Armáda České republiky. Řehka ale není jediný armádní šéf, který je na síti aktivní. 31letá žena se ostrově Gozo u Malty poblíž známého vápencového oblouku zřítila s čtyřkolkou do moře a zemřela. Řidič stačil před pádem seskočit a vyvázl se zraněním. Událost vyšetřuje policie. Vysoce postavení ruští bankéři se začínají obávat dopadů sankcí na ekonomiku. Jako velmi účinné se v posledních týdnech jeví zejména sankce Spojených států amerických, díky kterým velká řada čínských bank omezila s Ruskem styky. Centrální bankéř Vladimír Čistuchin nyní varuje, že sankce mohou ruské hospodářství zrujnovat. Jen rok poté, co se Adolf Hitler stal říšským kancléřem, nechal zlikvidovat své poslední odpůrce ve vlastních řadách a definitivně si tak upevnil moc. Se od jejíhož počátku uplynulo dnes 90 let, vstoupila do dějin pod označením Noc dlouhých nožů. Pod záminkou likvidace údajného státního převratu bylo během 3 dnů zavražděno několik desítek až stovek osob, jež byly Hitlerovi nepohodlné. Maďarský premiér Viktor Orbán je znám svým ostrým postojem vůči migraci. Jeho země ale v tichosti schválila nové zákony, které umožňují lidem ze zahraničí vstoupit do země. Budapešť zdůrazňuje, že pravidla se týkají pracovníků z ciziny, nikoliv nelegálních migrantů. 3 lidé zahynuli při nedělní havárii malého osobního letadla na dálnici východně od Paříže. Stroj se patrně dostal do kontaktu s dráty vysokého napětí, informovala s odvoláním na francouzské úřady agentura AFP. Průměrný starobní důchod od roku 2008 v téhle zemi vzrostl o 114%. Příjmová stránka státního rozpočtu o 104%. Průměrná mzda o 90%, poplatek se pokud projde novela zvyšuje o 11%, řekl k nárůstu koncesionářského poplatku, který minulý týden schválila vláda, ředitel veřejnoprávní televize Jan Souček, jenž byl hostem pořadu Otázky Václava Moravce. Po debaklu amerického prezidenta Joea Bidena v první předvolební debatě zaznívají nejen obavy, zdali Biden dokáže v listopadových volbách proti ex-prezidentu Donaldu Trumpovi uspět, ale také pochybnosti nad tím, jak by dopadlo následné vládnutí současného 81-letého prezidenta v případném dalším volebním období. A to zejména s přihlédnutím k jeho pravomoci použít jaderné zbraně. Za určitých okolností může být nucen učinit rozhodnutí za méně než 10 minut, připomíná novinář Michael Tracy a ptá se, zdali toho bude Biden schopen. V pondělí budou podle nejnovějších informací známy 3 nové pravicové frakce v Evropském parlamentu. V jedné z nich spojí síly Babiš s Orbánem, má jít o vlastenecky založenou europarlamentní frakci, informace se objevily na sociální síti X. Současně s novým stavebním zákonem v pondělí nabude platnost 6 nových prováděcích vyhlášek. Zruší některé zastaralé technické parametry na výstavbu, upravují způsob vypracování dokumentace, stanoví obce, ve kterých se budou nacházet stavební úřady a vymezí jejich správní obvody. Dále zřizují způsob vkládání projektové dokumentace do nového informačního systému.
Šéf britských labouristů Keir Starmer před nadcházejícími volbami 4. července směřuje podle předvolebních průzkumů k volebnímu triumfu a k premiérskému křeslu. Starmer je podle britského tisku v kontrastu k bojovému zápalu svého předchůdce Corbyna umírněný a obezřetný, současně je ale brilantní strateg. Místopředseda sněmovny Jan Skopeček z ODS a předsedkyně poslaneckého klubu hnutí ANO Alena Schillerová se dnes shodli na tom, že zvýšení koncesionářských poplatků na udržení chodu České televize a Českého rozhlasu pro firmy jsou problém. Obecně označila Schillerová poplatky za další daň. Bývalý americký prezident Donald Trump, který usiluje o znovuzvolení, prohlásil na posledním předvolebním shromáždění před svými příznivci, že země jako Rusko, Čína a Severní Korea přestanou být nepřáteli Spojených států, pokud ty budou mít chytrého prezidenta. Od naší politické reprezentace často slýcháme, jak se nám podařilo integrovat ukrajinské uprchlíky. Tato prohlášení se však začnou dříve či později kazit problémy, na něž si nyní zaděláváme. Jen čtvrtina z 20 tisíc ukrajinských dětí od 15 do 18 let totiž navštěvuje střední školu, nemluvě o dětech, které nenavštěvují ani školu základní. Silné bouřky a přívalové deště, které se v sobotu přehnaly přes Švýcarsko a Francii, si podle úřadů vyžádali v obou zemích nejméně 7 mrtvých. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Já se s vámi loučím písničkou a vy, pokud se vám video líbilo, dejte palec a odběr. Přeji hezký den. Money, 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 it's a rich man's world. No, tak to je Abba.